Ahoj malířky a malíři, vítejte u dnešního listováníčka. A protože se blížej Vánoce a protože se blíží čas, kdy si budeme psát Ježíškovi, protože i velký holky a kluci si můžou psát Ježíškovi, tak vám chci ukázat dneska jeden úplně naprostej skvost, který by třeba se pod tím stromečkem hezky mohl vyjímat. A nebo třeba taky je někdy dobrý si udělat jen tak radost, protože se prostě máme rádi a protože si prostě radost zasloužíme. Dneska vám tady ukážu Forest Gale Premium Edition. Já myslím, že jedničku, že tu už znáte, tu už jste určitě viděli miliony vybarvených obrázků, určitě jste viděli i listováníčka. A teďka poměrně nedávno právě vyšla dvojka, nebo teda Premium edice, a mě dneska přišla a já jsem z ní naprosto totálně uchvácená, protože tohle je paní omalovánka s velkým P a O. Když se podíváme na rozdíl oproti jedničce, pokud jedničku máte, tak je o kousek větší a hlavně je v pevné vazbě, takže je to opravdu, opravdu knížka. Já tu jedničku šoupnu takhle stranou a projdeme si teďka tuhle prémiovou edici. Fakt má kvalitní tvrdou obálku a když prostě s ní listuju, tak já si nemůžu pomoct, ale asi tady trochu budu mít zase ještě větší respekt, protože mě opravdu připomíná knížku jako takovou a nejspíš je to tím, že ona tady má předlohy, vybarvené obrázky, takže takovej trošičku u mě osobně pocit, že do knížek se nekreslí a když už jako tady je i nějaký trošinku malinko psaní a vybarvený obrázky, tak jako můžu já do toho kreslit? No samozřejmě, že můžu, ale víte, jak to myslím. Takže jak jsem říkala vždycky, na jedné stránce je obrázek vybarvený a na druhé je k vybarvení. Pokud náhodou neznáte jedničku, tak je to úplně to samé. Když porovnám papír, tak ta jednička ho má takovej hladší, krásně, pevně, silnej. A ta dvojka, když se na ní mrknu, tak je strukturovaný a řekla bych, že to je pravej akvarelový papír, takže tady se bude řádit o 106. Možná trochu bude víc žrát pastelky, ale ještě jsem nečmárla, takže nevím. Ty stránky jednotlivý tady mají takhle naznačený hezky na odstřihnutí, takže když se obrázek povede, tak ho můžeme vystřihnout, zarámovat a třeba taky dát někomu jako dárek. A stejně tak jako v jedničce, tak na každém obrázku je tahle ta roztomilá holčička, pejsek s ruškama a tady ta veveruška. To je taková parta, která nás provází oběma knížkama. Já jsem naprosto unešená ze všech těch obrázků z obou dílů. Když to někdo umí opravdu nádherně vymalovat, tak je to fakt pomalu hodný zarámovat a pověsit na zeď. Ta omalovánka, obě jsou takový na mě trošku detailnější, ale u těch úžasných předloh mě ku podivu ani ty detaily nevadějí a baví mě vybarvovat. Tady teda si myslím, že v té prémiové edici je těch detailíčků míň než v té jedničce. Možná je to třeba i tím, že to je ofous ten větší formát, takže to tak nevypadá, ale prostě nádhera, já se tady nemůžu vynadívat i na ty předlohy. Já samozřejmě, jak se znám, tak vím, že se jich nebudu držet, ale jsou docela dobrý, když třeba člověk je chvíli pozoruje, tak může přijít na různý fígle, jak pak vybarvovat. To, že třeba já asi, víte, že nekreslím podle tutoriálu, já se třeba inspiruju tak, že čerpám z těch od vás vybarvených obrázků inspiraci, že si je třeba detailně hodně dlouho prohlížím a přemýšlím, jak jste asi to krásně vybarvili, jak jste tohodle dosáhli a to mě inspiruje. Tak, úžasný obrázky a ten papír se mi tady zdá totálně dokonalej.
Tak, já jsem pořizovala na krajině u malovánek, když nezapomenu, tak vám hodím dolů do infoboxu odkaz. Tady se mi třeba líbí zrovna u tohohle malinkého obrázku, jak je tady naznačený takhle ty stíny a tady, že to propouští světlo, to by mě nikdy nenapadlo udělat tam i ty stíny toho rámu. Já to vždycky již tak zesvětlím celý, takže to je dobrý tip a určitě mě osobně právě tyhle vybarvené obrázky něco dají. No, mě se až tají dech nad tím. Opravdu tohle je zase jeden z těch klenotů té mý sbírky, který půjde na takovou tu poličku těch VIP knížek. No, tady opět stíny slunce. Mně se hodně líbí tenhle asijský styl těch obrázků, protože jsou roztomilí a v omalovánkách já ty roztomilosti prostě žeru. No, takže tak. A už se těším, až se někdy odhodlám a pustím se do ní. A hlavní je, že i když máme takovej ten ostych a furt se něčeho bojíme, tak nenechat ten strach, aby nás přemohl, ale prostě se do těch obrázků pustit. A víte, jak to je, když si to vlastnoručně vybarvíme, tak ten obrázek je prostě úžasný. A nekoukat na to, jak to vybarvil někdo jiný, jak to má někdo druhý, protože každý máme svůj styl, každý máme svůj vkus a všechny obrázky jsou krásný. A jsme na konci. Takže tohle je knížka, která rozhodně stojí za povšimnutí a jak říkám, já jsem z ní úplně odvařená. Tak se tady nebudu dojímat. Forest Girl, premium edice, klasická edice, jen tak v rychlosti tady taky všude. Holčička, pejsek, veveruška, ale ta už je hodně známá, ta už je dostupná hodně dlouho. Tak. Tak jo, mějte se hezky, malujte a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Ahoj!